65. dialog. 9. dubna 1999. Peter, včera pozdě popolední jsem dostal nějaké otázky od evropského čtenáře, který chce zůstat anonymní. Budeme respektovat požadavek tohoto čtenáře. Avšak než budu tyto otázky formulovat, přenechám nejdříve slovo tobě, pokud bys vůbec nějaké komentáře a upřesnění ohledně něčeho měl. Pán Ježíš Kristus, děkuji ti mnohokrát, Petře, že jsi mi nejdříve přenechal slovo. Mám jeden stručný komentář. Včera odpoledne, jak jsi s Ludmilou nakupoval v jednom z potravinových obchodů nějaké potraviny, povšiml jsi, Petře, na regálu s vystavenými časopisy, na přední straně jednoho z těch časopisů s nevalnou pověstí, avšak oblíbeného u takzvaných běžných lidí, důkladně velikými vytištěnými písmeny napsanou větu, že Bůh poslal lidem této planety poselství. Ta věta současně varuje, aby ho nečetli všichni ti, co se obávají jeho obsahu. Jaký krásný psychologický trik. Vydavatelé takových časopisů vědí velmi dobře, že jestliže řeknete lidem, aby něco nečetli, protože je to vystraší a vyděsí, pak si to nepochybně bez jakéhokoliv zdráhání přečtou. Zvědaví, o čem vlastně celé to poselství je, Petře, otevřel si časopis na té straně a letmo si ji prohlédl. To poselství říká něco, a já to parafrázuji, tak je to, pánové. Mám vás pokrk, na konci tohoto milénia a na počátku milénia dalšího budete rozhodně zničeni, vyhlazeni za všechny ukrutnosti a ohavnosti, které jste páchali během celé své historie. Ne obsah toho výroku, ale to, z jakého směru přicházel, upoutalo tvou pozornost. Je pravdou, že jen co negativní stav a jeho lidský život, v jeho negativním aspektu, vyčerpá svou užitečnost a doslouží svému účelu, pro který byla dovolena jeho aktivace, bude permanentně a neodvolatelně eliminován z tváře mého stvoření. Tato eliminace se může, ale nemusí odehrát na počátku následujícího milénia. Může se však odehrát i o mnoho tisíciletí později, v závislosti na všech volbách, které všichni v soucnu a bytí a v pseudojsoucnu a pseudobytí vykonají. Ve zmíněném článku bylo naznačeno, že Bůh posílá toto poselství z dalekého souhvězdí, vzdáleného mnoho světelných let od vaší planety, a že bylo posláno v jakýchsi zakódovaných matematických symbolech. V tom článku bylo uvedeno, že vědci NASA se po 2 roky pokoušeli to poselství dekódovat a nakonec uspěli. To poselství však před zbytkem lidstva tajili, aby nevyvolali paniku. Takže co je to za Boha, který posílá podobná poselství? Zjevně je časoprostorově vázán a není schopen hovořit žádným lidským jazykem, když svá poselství oznamuje v matematických symbolech. Vidíš směšnost tohoto bláznivého předpokladu? Jakoby byl Bůh tak omezený, že není schopen působit z pozice bezčasové a bezprostorové kondice, ani jazykem všech. Důvodem, proč se o této zjevně bláznivé představě, zaznamenané v článku, zmiňuji, je to, abych vás upozornil na fakt zkreslení a výslovných falzifikací toho, o čem všem má pravá přirozenost vlastně je. Tyto typy článků, objevující se v tak hojném počtu, se orientují na vymývání mozků lidí, aby se přijala přirozenost Boha, má přirozenost, úplně zkresleným a neskutečným způsobem. Odvádí to lidi daleko pryč od toho, aby co i jen vzdáleně pochopili mou pravou přirozenost. Jak si nepochybně pamatuješ z mého nového zjevení, a toto je jen podmínkou všem čtenářům těchto dialogů, jedním z nejjasnějších a nejmocnějších způsobů, jak může a smí negativní stav dočasně zvítězit na vaší planetě, je úplné vymazání veškerého náležitého a správného chápání a přijímání pravého pojímání přirozenosti Boha, Pána Ježíše Krista z lidské mysli. Tento typ pojímání nebude obsahovat absolutně nic, co by i jen vzdáleně obsahovalo a odráželo, co vlastně celá má pravá přirozenost vůbec je, čili jaká je. Jakmile lidstvo dosáhne tohoto bodu, pak negativní stav úplně zvítězí a současně, paradoxně řečeno, tím vítězstvím sám sebe natrvalo a neodvolatelně zničí. Přesně v tom okamžiku svého vítězství by vyčerpal svou užitečnost a dosloužil svému účelu, kvůli kterému bylo dovoleno, aby dospěl do své škodlivé podlé zralosti. A toto je vše, co jsem chtěl okomentovat, či,
abych byl přesnější, co jsem vám dnes ráno chtěl připomenout. Teď můžeš, Petře, formulovat otázky zmíněného čtenáře. Petr, jsou to vlastně tři otázky. Dvě z nich jsou adresovány přímo tobě a třetí je směrována na mne v mé bývalé funkci klinického psychologa. Protože jsem dal nedávno jako klinický psycholog výpověď, navrhuji, abys dokonce i tu třetí otázku odpověděl ty. Přece jediným pravým absolutním psychologem v soucnu a bytí a pseudojsoucnu a pseudobytí si ty. Ty nás všechny znáš v absolutním smyslu, a ne jako psychologové, kteří znají věci jen v relativním smyslu a ještě i v tom smyslu je jejich poznání tak omezené a nepřesné, že se podle mého, skromného názoru, nepočítá. Takže dovol, abych začal s první otázkou a po tvé odpovědi položil postupně další dvě, pokud je to z tvé strany v pořádku. Pán Ježíš Kristus, rozhodně je, Petře, rozhodně je. Však i když si dal jako klinický psycholog výpověď, a bylo správné a včasné to udělat, a není třeba být na to hrdý, přece cenné zkušenosti, které si nashromáždil během 37 let v té roli, byly potřebné a nutné, aby ses stal přenašečem mého nového zjevení. Jak tedy vidíš, všechno ve tvém životě sloužilo nějakému dobrému a pozitivnímu účelu, ať už si v současnosti jakkoliv zhnusený tím, co se týká psychologie a psychiatrie a způsobu, jakým je pojímána a praktikována. Petr, tato fakta akceptuji. Děkuji ti za tuto připomínku. První otázka, proč se někdy stává, že čtenáři tvého nového zjevení mají mezi sebou odlišné, dokonce úplně protichůdné náhledy, názory a postoje ohledně určitých problémů, situací a otázek. Pán Ježíš Kristus, některé aspekty odpovědi na tuto otázku jsou obsaženy v prvním a zejména v druhém dialogu. Bylo by moudré, kdyby si tazatel důkladně znovu pročetl ty dva dialogy. Zde však jde zřejmě o opačné náhledy čili stanoviska, která někdo zaujímá v porovnání s některými jinými čtenáři mého nového zjevení. Odpověď na tuto otázku není jednoduchá. Vše závisí na tom, v jaké oblasti života, anebo na co se taková opačná hlediska, názory a stanoviska uplatňují. Pokud se týká něčeho jasně vnějšího, jako například dávání přednosti určitému typu životního stylu nebo způsobu, jakým hovoří, oblékají se, chovají se a tak dále, je to věcí osobní volby, kterou je třeba respektovat a akceptovat, i když vy osobně s ní nemusíte souhlasit, ba je vám odporná. Toto je něco, co je individualizováno a zosobněno. Žádné dvě osoby nemohou a nemusí být stejné v maximální možné míře. Vždy budou existovat individuální rozdíly. Toto jsou fakta života, jakéhokoliv života. Pokud se však rozdíly opačných náhledů, názorů či postojů týkají nějakých důležitých duchovních záležitostí nebo problémů neboli situací a nebo dění a jsou ve zjevném rozporu s obsahem a ideami mého nového zjevení, pak zde máme něco, co je skutečným problémem. Vezměte si například záležitost vaší podpory věci pseudotvůrců způsobem, o jaký jsem vás poprosil. V jejich konfliktu s renegáty a jejich poskoky, jak se to odráží například v bombardování Jugoslávie silami NATO, se vám doporučovalo, abyste nestranili Srbům ani etnickým Albáncům v Kosovu, ale abyste namísto toho byli neutrální. Současně se vám doporučovalo, abyste podporovali věc NATO, protože reprezentuje stranu pseudotvůrců. Jestliže někteří ze čtenářů mého nového zjevení zaujmou v tomto ohledu úplně opačný pohled, názor nebo stanovisko, zjevně straní renegátům a jejich velmi zlé a negativní věci. V tom případě na základě logiky tohoto uspořádání takový jedinec oponuje mému novému zjevení a v konečném důsledku mé věci. A toto je pravda bez ohledu na to, jak nevhodné či nepotřebné je bombardování Jugoslávie, samozřejmě z vašeho hlediska. Je zřejmé, že pokud se v tom pokračuje, na základě faktu, že se to dál děje a že je to potřebné, pseudotvůrci neměli žádnou jinou proveditelnou možnost volby. Všichni zainteresovaní musí získat ponaučení. S jakýmikoliv jinými možnostmi by je získat nemohli. Pamatujte si to, nicméně zde jde ještě o něco jiného. Vzpomínáš si, jak vám bylo v jednom doplňku v korolariích naznačeno, že existuje mnoho důvodů a rozličných motivací a úmyslů,
se kterými různí případní čtenáři přistupují k mému novému zjevení. Bylo tam také naznačeno, doplnění 15, že pokud někdo nevhodně a nesprávně chápe a aplikuje ideje a pojmy mého nového zjevení ve svém osobním životě, pak takový jedinec vyčnívá zrakům negativního stavu jako bolavý palec, čímž se stává jasným terčem pro démonické tvory pekel. V našem případě může jít třeba o to, jak kdo přistupuje k mému novému zjevení. Jaké intenční a motivační faktory jsou v pozadí takového přístupu? Předtím vám bylo při několika příležitostech naznačeno, že někteří jedinci budou přistupovat k mému novému zjevení se zcela špatným, nevhodným a sobeckým úmyslem a pochybnou motivací. Další k němu budou přistupovat z pozice negativního stavu jako agenti negativního stavu s jediným úmyslem – znečistit, otrávit, zkreslit a sfalšovat každé slovo obsažené v mém novém zjevení. Máte zde tedy dva hlavní faktory. Prvním je, když k němu někdo přistupuje z nevhodných, sobeckých a podobných negativních důvodů, namísto samotných principů, zjištění pravdy a její aplikování ve svých osobních životech. V tomto případě budou kvůli tomuto faktoru jedinci takové povahy nesprávně chápat a nesprávně interpretovat ideje mého nového zjevení, a kvůli tomuto faktu budou do něho promítat své vlastní ideje, které vyhovují a které jsou shodné s jejich vlastními osobními sobeckými potřebami. V tom případě budou mít v porovnání s někým, kdo má správný úmysl a správnou motivaci, s jakými přistupuje k mému novému zjevení, protichůdné názory. Na neštěstí kvůli tomuto do sebe zahloubanému, sobeckému nebo jakémukoliv nevhodnému faktoru budou tací jedinci farizejští, pokud jde o jejich opoziční názory, přičemž si myslí, ba dokonce cítí, že jejich názor je úplně v souladu s principy mého nového zjevení, kdežto názor té druhé osoby není. Výskyt takových případů je dovolen proto, aby se všem ilustrovalo a demonstrovalo, co se stane a jaký je výsledek, když někdo přistupuje k mému novému zjevení s takovým nevhodným úmyslem a pochybnou motivací. V podobných případech by bylo lepší, kdyby se takový jedinec k mému novému zjevení v tomto určitém čase nikdy nedostal. Samozřejmě, dokonce i v takových případech jedinci této povahy dobrovolně souhlasili a dohodli se, že budou zpříkladňovat takový přístup kvůli důležitému poučení všech zúčastněných. Co se týká faktoru druhého, kdy zamaskovaní agenti a démoničtí jedinci negativního stavu přistupují k mému novému zjevení se svým vlastním programem, je jasné, že budou oponovat všemu, co je obsaženo v mém novém zjevení, a přitom dávají jeho principům zcela nesprávný význam a vyvozují z něho úplně falešné závěry. Jejich posláním na této planetě je dělat přesně to, aby ostatní zmátli a odrazovali je od jeho čtení nebo aplikování jeho principů ve svých životech. Nepochybně, pokud existuje tak mnoho vzájemně si odporujících interpretací ohledně obsahu mého nového zjevení, potom s ním naprosto není něco v pořádku. Nakonec to snad není ani mé nové zjevení a nejsem to já, kdo rozmlouvá s Petrem a vede všechny tyto řeči. Takže jedním z mnoha záměrů těchto agentů a démonických postav je dostat se k mému novému zjevení s jediným úmyslem, nabídnout mnoho protichůdných a navzájem neslučitelných interpretací a vysvětlení všech principů mého nového zjevení, aby tak nasadili pochybnosti do mysli každého případného čtenáře. Jak víš, jedním z důvodů, proč bylo tak naléhavě a tak často zdůrazňováno a doporučováno řídit se během vašeho čtení mého nového zjevení svou vlastní niternou intuicí a následně rozhodnout, zda jeho obsah přijmout, či ne, přitom se spoléhat jen a jen na to, co vám v tomto ohledu praví vaše intuice, bylo zabránit vám poslouchat náhledy a názory kohokoliv jiného, zejména pokud protiřečí anebo jsou neslučitelné s vašimi vlastními názory, které vám svěřuje vaše intuice. Jak z těchto příkladů vidíte, jde zde o to, abyste nenaslouchali někomu jinému, ani tomu, co vám v tomto ohledu hovoří, ale vytvářeli si úsudek z pozice principů a obsahu samotného mého nového zjevení, založeného na tom, co vám říká ve vaší vlastní mysli. A ve vašem srdci, toto platí zejména tehdy, když se setkáte s někým, kdo vám povídá něco jiného, než je to, co vy v tomto ohledu chápete a přijímáte.
V takových případech je tedy správné postupovat tak, že jim jejich vlastní názory a pohledy ponecháte, tak jako i vy máte své vlastní, přičemž činíte sebe zodpovědnými za to, jak přistupujete k mému novému zjevení, majíce v paměti, že za jejich přístup nejste zodpovědní a že oni budou muset nést důsledky svých vlastních důvodů, proč přikročili k mému novému zjevení tak, jak přikročili, přitom vy budete muset nést své vlastní. Tedy, jako vždy, se vám radí důkladně prozkoumat své důvody, úmysly a motivace, se kterými jste k mému novému zjevení původně přistoupili a jak v každodenním životě jeho principy aplikujete. Samozřejmě, pokud vám vaše intuice říká o mém novém zjevení něco, co je správné a vhodné, a pokud k vám někdo přijde a oznámí vám svůj pohled a názor na něj a ten pohled a názor je v úplném souladu s tím, co vám říká vaše intuice, pak je zde vnější potvrzení, že máte pravdu a že váš přístup k mému novému zjevení byl správný. Nehledejte však vědomě taková potvrzení, protože správným duchovním přístupem je nespoléhat se na vnějšek, ale vždy na niternost, v tomto případě na svou vlastní intuici. Jak víš, k ní je má přítomnost nejvýraznější a nejzřejmější. Petr, děkuji ti mnohokrát za milou odpověď. Druhá otázka zmíněného čtenáře zní nějak takto, což překládám. Někdy se stane, že když někdo udělá nějaký dobrý skutek, situace se vyvine takovým způsobem, že to zevně vypadá, jako by takový skutek nejen nepomohl, ale ve skutečnosti vedl k ublížení někomu. Pokud žijeme na planetě nula, je těžké zjistit, jakým způsobem se bude situace v tomto ohledu vyvíjet. Kvůli nejistotě ohledně výsledků takového činu otázka zní, měli bychom se aktivně snažit ze všech sil konat takové dobré skutky, anebo bychom měli zaujmout pasivní postoj a tak se těmto nepříjemným důsledkům vyhnout. Pán Ježíš Kristus, odpověď na tuto otázku je velmi prostá. Především tato záležitost již byla prodiskutována v jednom z dřívějších dialogů. Čtenář, který tuto otázku klade, zjevně buď nedospěl ke čtení toho příslušného dialogu, možná ještě nebyl přeložen do jazyka dotyčného čtenáře, anebo tento problém nebyl vysvětlen tak, aby plně zmíněného čtenáře uspokojil. Toto je značně individualizovaná a zosobněná záležitost. Proto nelze v tomto ohledu poskytovat žádný všeobecný, všeobsáhlý závěr nebo uspokojivou radu. Vše závisí na každém jednotlivém případu a, ještě jednou řečeno, s jakou motivací, úmyslem a záměrem se přistupuje ke konání dobrých skutků. Hlavní aspekt této situace závisí na dvou faktorech. Za prvé, proč a komu je takový dobrý skutek nabízen, a za druhé, jak je z hlediska moudrosti té situace vhodné takový skutek nabízet nebo konat. Jestliže se takové skutky vykonávají nekriticky, bez jakéhokoliv ohledu na důsledky jejich účinku a bez jakékoliv konzultace s vaší intuicí a moudrostí a v konečném důsledku bez toho, že byste se mne zeptali, zda jsou takové skutky, ať se zdají jakkoliv dobré, vhodné a prospěšné v každém jednotlivém případě, pak způsobí více škody než užitku. Pamatujte si, zde je důležité milovat s rozlišující moudrostí. Jak vám bylo odhaleno v mém novém zjevení, láska bez moudrosti je slepá. A moudrost bez lásky nemá žádnou moc a je neúčinná. Radou je zde, jako vždy, poprosit mne, abych vás i vaši intuici inspiroval a osvítil, kdy, jak, komu a proč by měly být takové dobré skutky poskytnuty. Tak se nemůže nikdy zmýlit. Občasné zdržení se jakýchkoliv dobrých skutků, spolu se způsobením jakékoliv škody někomu, kdo na to není připraven anebo kdo není ve vhodné duchovní pozici, aby z toho měl prospěch, je samo od sebe a samo o sobě dobrým skutkem. Takže dobrý skutek není vždy definován aktivním a hmatatelným konáním něčeho dobrého, ale také zdržením se toho, pokud to situace vyžaduje. Pamatujte si to. Petr, děkuji ti za tuto připomínku. Je velmi aktuální. Třetí takzvaná psychologická otázka toho čtenáře je určena mně jako klinickému psychologovi. Zní takto, jaký je můj názor na problém znevažování, zesměšňování a vysmívání se ze strany někoho nebo vůči někomu. Jaký druh duchovní soustažnosti tento problém má? Jak bychom měli v takových situacích reagovat? Protože je zde otázkou duchovní soustažnost, hodí se, abych ji podstoupil tobě.
Konec konců, já už, díky Bohu, promiň mi, klinickým psychologem nejsem. Pán Ježíš Kristus, je ti prominuto, Petře. V této záležitosti hrají úlohu dva faktory. První se týká vnímání sama sebe, představě o sobě a vlastní identity toho jedince, který znevažuje, zesměšňuje a který se vám vysmívá, a jak to všechno bylo získáno a jak se to upevnilo během let, kdy se formoval. Toto je psychologický faktor. Pokud byl takový jedinec vychován v atmosféře zesměšňování, znevažování a vysmívání, anebo byl neustále znevažován, zesměšňován druhými jedinci, kteří významně ovlivňovali jeho život, pak přijme anebo si zvnitřní ten postoj ve svém životě jako to jediné, čemu byl schopen se naučit nebo co mohl zažít. Nic jiného mu nebylo přístupné. Osobnost toho jedince se tvořila kolem takového postoje. Neumí nic jiného, ani se neumí jinak chovat. Druhý faktor je duchovní. Na základě předcházející dohody, před inkarnací na planetu Nula, se takový jedinec rozhodl vtělit se do prostředí, které by mu vnutilo takový nepřátelský postoj. Záměrem je zde ilustrovat důsledky, výsledky a následky takového negativního postoje a životního stylu. Je to důležitým poučením pro všechny, jak jim nebýt, jak se nechovat a jak nenavazovat vztah. Nicméně zde jde ještě o něco jiného. Určitá skupina v peklech se specializuje na vyvolávání takových zesměšňujících, znevažujících a vysmívajících se postojů a způsobů chování, aby je použila vůči přirozenosti pozitivního stavu a vůči mně osobně. Z té příslušné skupiny se mnozí inkarnovali na planetu Nula za účelem zesměšňování, znevažování a vysmívání se všemu dobrému a pozitivnímu a také vám, mým pravým představitelům. Když někoho takového potkáte, pak tím, že už znáte důvody, jaké jsou v pozadí jeho negativního chování, vy projevíte opačné charakteristické rysy, pochopení, akceptování a odpuštění, a pokud vám to svěří vaše intuice, laskavým hlasem jej upozorníte, že takové negativní chování může uškodit jen jemu, nikoliv vám. Přistupováním k takovým případům s pozitivním postojem z vaší strany pomáháte dotyčným jedincům změnit své chování. Když k tomu nedojde, pokud jsou na planetě Nula, tak se to stane po jejich příchodu zpět do duchovního světa. A to je vše, o čem dnes potřebujeme hovořit. Přeji ti příjemný den. Petr, děkuji ti mnohokrát za tvé vysvětlení a za to, že jsi za mne zahrál na psychologa. Pán Ježíš Kristus, rádo se stalo, Petře. Učinil jsem to s potěšením.